kterou jsme připravovali hlavně společně já, Patricie Fixová, jsem malířka, a Eva Skopalová, která je teoretička. Jsem teď doktorantkou u Jirky Černického, a tak je to trošku k doktorátu, ale hlavně se chceme pobavit o malbě a probrat, co je nového. A chtěla jsem poděkovat UMPRUM, která tuhle konferenci podpořila grantem Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Děkujeme. DOXu, který nás tu hostí a který také tady hostí výstavu Materiál 307, která byla vlastně na začátku tohle dění. Jirkovi, že nás vyzval, aby jsme tu výstavu kurátorovali s Evou, protože my jsme pak vymysleli tu konferenci a pozvali vás a doufáme, že taky něco řeknete, že budete diskutující publikum. A největší poděkování samozřejmě bude patřit přispěvatelům, kteří vytvoří to, co se dneska stane. My, když jsme to připravovali, tak nám to vznikalo trochu jako obraz, něco jsme si načetli a pak se tam něco jiného začalo dít a doufáme, že to bude krásné. A já si pamatuju na nějaké minulé konference, v 90. letech bylo na AVU konference o krizi malby. Teď bychom možná mohli říct, že je malba v konjunktuře. Každopádně je to médium, které mají všichni rádi. Umělci rádi malují, diváci se rádi na malbu dívají, sběratelé ji rádi nakupují, tak já bych se tomu nějak nebránila, vzala bych to jako fakt a můžeme si říct, co vlastně nás na malbě zajímá dnes, teď. Tak, dobrý den i za mě. Já teda řeknu svými slovy vlastně v podstatě to samé, co tady řekla Patricie. Pardon, nejsem slyšet. Malba, proč jsme se vůbec rozhodli znovu zamýšlet nad tím, co vůbec malba je, asi vzniklo právě z popudu, že jsme dostali za úkol vytvořit ateliérovou výstavu a zjistili jsme, že to je poměrně problematická otázka odpovědět si na to, co je současná malba. Dá se na ní pohlížet jako na živoucí fosíly. Malba tady byla, bude, někdy odejde do pozadí, zase se vrátí zpátky, obohacená o nové zkušenosti, ale právě to je na ní to zajímavé, že vlastně dokáže přežívat i různé trendy, módy, technologické, námětové, kde co, a znovu tady být třeba v jiné podobě, ale vlastně se nikdy nestrácí. A právě to možná sledujeme naší malou konferencí, spíš takovým přátelským setkáním, co teda jako všechno malba může být, jaké jsou její hranice, nebo jaké sami její hranice dáváme, aby jsme si uvědomili, že teda kde jsme. Budeme to tady sledovat v průběhu celého dne, od rána vlastně až do večera. A doufáme teda, že budete velmi aktivním publikem, protože právě jako nějaká diskuze, tak to zajišťuje to, že se téma projeví jako živé, neukotvené a budeme společně hledat nějaké odpovědi, které možná nenajdeme, ale najdeme úhly pohledu, které jsou třeba ve vzduchu nebo je nějak cítíme a budeme moct posouvat tu diskuzi o současné malbě trochu dál. Patricie vlastně tady nám všem poděkovala, za mě teda taky děkuju. Zapomněla na Marka Medunu, on se pořád schovává do pozadí, ale patří k týmu. Jo, děkujeme Markovi a děkujeme samozřejmě DOXu, děkujeme UMPRUM, děkujeme Jirkovi za to, že je tady tím agentem, který dává všechno do pohybu. No, vy jste řekli, abych něco tady řekl na začátek, abyste to všechno vyplácli. No, já sobě budu, samozřejmě vám strašně moc děkuju. Já jsem se jim furt vnucoval, že bych jim s něčím pomohl. Vy jste nikdy nechtěli s něčím pořádně pomoct. A všechno jste udělali líp než já, nebo profesionálně velmi, tak za to bych chtěl taky poděkovat, že asi jste to dělali poprvé, ne? Takovouhle věc, jo, což je teda
neuvěřitelný, takže já vám taky poděkuju. A nesmím mluvit půl hodiny a můžu mluvit, jak dlouho můžu mluvit? Už bych měl skončit. Já bych se možná ještě jenom zamyslel nad tím, jak to vzniklo. My s Markem vedeme ateliér malby na Umprum a chtěli jsme, protože já jsem šel do konkurzu dál, Marek končí u nás a chtěli jsme shrnout to, co jsme vlastně dělali za nějakou dobu, za 6 let, dalo by se říct, takže já jsem dohodl tady výstavu v této instituci a chtěl jsem, aby se na to díval někdo jiný než já, nebo s Markem, a někdo mladší, tak jsem rád, že se toho holky ujali tak, jak se toho ujali, protože jsem z té výstavy měl vlastně radost. A to byl začátek tomu, proč se začalo přemýšlet tady o této akci. Přišli s tím holky, já jsem byl rád, že nevím, jak dlouho se tady nic takovýhle médium řešilo nebo neřešilo. Nevím, pamatujete si na nějakou konferenci? 2012. Co se týče malby, já pokládám malbu jako za normální médium, jedno z mnoha médií, který, jak už tady bylo řečeno, je velmi pravěký, že jo, od pravěku jeskyní malby a tak dále, takže přežívá, jestli to nemoc skeptický. Tady bylo řečeno, a jsem říkal, že si má na to reagovat, že ji všichni mají rádi. Já si nemyslím, že mají malbu všichni rádi. Myslím si, že ji dost lidí jako nenávidí a že ji pohrdá docela. Zvlášť z jiných médií, jo, a že není zase takovým šedévrem na velkých přehlídkách typu různých bienále a tak dále. Tuhle jsem seděl v nějaký komisi a jeden pedagog z FAMU byl hluboce, taky byl docent snad i víc než co docent jako já. Jak je tohle někdo může říct? Jo? Ten už má asi jako co se narodil, mně připadal, že má malbu za mrtvou. Ten si skutečně uvěřil asi ty první ikonoklastický nějaký vlně a od té doby zřejmě má malbu za mrtvou. Tak to jsou takový lidi, kteří si myslí, že malba už skončila vlastně, jo? A vlastně teď je to, když řeknete přežívání, ne? Tak je to vlastně, že mrtvá, ne? Že přežívá, jako to vždycky z hrobu se nadechne, že jo? A zase spadne zpátky do hrobu, jo? Tak to není úplně optimistický. Je otázka, jestli jsou nějaký vitální vůbec polohy, malby, kterou by respektovali vlastně ty nejlepší kurátoři a teoretici a brali jako součástí nějakého širšího diskurzu. To je otázka, třeba na to někdo odpoví. Jo? Spousta lidí malby vyčítá její korupčnickost, nebo až bych řekl jakouhle, že podléhá komerci, že strašně si se něco prodává, tak se prodává malba, nikdo moc nekupuje fotky, sochy, instalace, videa, prostě, jo. Takže ta malba má stigma, přijedete do Londýna, tam se musíte naštvat, že všude je malba, že všechny důležitý komerční galerie prezentují jenom malbu, tak to taky není úplně dobrý, že jo. No tak třeba někdo na tyhle ty věci odpoví dnes. Děkujeme. Já teda uvedu teďka program, který nás čeká v tomhle bodu, teďka ráno. Začneme příspěvkem Petra Vaňouse, poté Jana Poupěteho, Martiny Smutné a Honzíka Lába. Takže teďka bych poprosila, uvedu Petra Vaňouse sem. Je absolventem doktorského programu kritik a teoretik umění na Umprum v roce 2015. Byl kurátorem výtvarných sbírek v Okresním muzeu v Kutné Hoře, působil jako redaktor 14 ateliéru, v Artenantik v A2, uspořádal velké výstavy v Rudolfínu o malbě, přispívá do časopisů, do knih a já myslím, že je více než povolaný, aby nám začal spíš začal tady naší konferenci a něco nám o současné malbě řekl. A já mu takhle předávám slovo a moc děkuju. Tak já děkuju za uvedení. Ještě bych poprosil spustit tu svou prezentaci. Ještě než se to spustí, tak jak tady bylo řečeno, tak nejdřív na začátku byl takový chaos, protože jsme museli všichni nahlásit nějaký téma. Tak já jsem poslal jenom takovou jako strukturu a vypadlo z toho vlastně to, co je hlavní název toho příspěvku, a to je obraz nástroj rozlišení.
Takže obraz, nástroj, rozlišení. Mě zaujal ten název konference Souvislá vrstva a protože se tady má hlavně diskutovat, tak jsem se vůči tomu trošku vymezil a vymezil jsem se proti tomu právě tím kontrolujícím názvem nástroj, obraz, nástroj, rozlišení. Čili z té souvislé vrstvy jsem se vrátil zpátky k tomu co by mělo tvořit tu souvislou vrstvu, a to je ten obraz právě. Čili bylo-li toto sympozium věnované současné malbě nazváno Souvislá vrstva, anticipuje v sobě otázku, jak je tato souvislost jako motiv sjednocení vlastně myšlená. Proto mě ve vztahu k obrazu napadla jiná kategorie, zpochybňující tuto deklarovanou souvislost v rovině kritiky malířského média, a to pojem rozlišitelnosti či relace. Proč o současném obraze uvažovat v kategoriích rozlišovacího nástroje? To se nyní pokusím ve svém příspěvku nějakým způsobem alespoň za těch 20 minut naznačit. První blok se jmenuje Konstrukce a zakládání. Při sledování proměn malby a obrazu v dějinném horizontu posledních 30 let lze určit, aspoň podle mě, dvě hlavní tendence, které jsou směrodatné pro podobu příslušného média. První se vztahuje ke konstruování malířského či obrazového výrazu, druhá k jeho bytostnému zakládání. Je nutné, abychom vysvětlili, jak věc míníme. První konstruující tendence vnímá platformu obrazu na způsob projekčního plátna v úzovkách, jako plochu, na kterou nebo prostřednictvím které lze cosi projektovat. To je případ tady vlastně toho prvního obrazu od Michela Majeruse. Podstatný moment spočívá v tom, že formátování obrazu není vázáno na jeho předmětný substrát, pouze na místo, zase v úvozovkách, které obraz prostředkuje. Aspekty tohoto konstruování spočívají především v tom, že místem projekce či sebeprojekce může být kromě obrazového plátna jakýkoliv jiný nosič, nejenom plošný, nejenom plátno, ale i prostorový, může být povahy konfigurativní, strukturální, materiální a podobně. A výstupem potom může být vedle obrazu například médium instalace, projekce, objektové situace, může to být tvorba prostředí nebo cokoliv jiného, co se odvolává na obraz jako východisko, nebo co obraz imituje. Tady máme druhou ukázku. Meteoričí. Konstruování vede k odluce mezi výrazovými prostředky a výsledným artefaktem, co by stabilní věcnou finalitou výstupu. Tento vztah je rozvolněn. Výsledkem je spíše dočasná aranžovaná situace, jak vidíme. Získává se tak prostor pro zpravidla materiálový experiment, jež paralelně s dobovým diskurzem prakticky rozšiřuje pole malby na tzv. Přesahy. Ve skutečnosti se tu však praktikuje cosi jiného nežli malba. Možná kritika samotného média, možná způsoby, jak vizualizovat teze, které s malbou jako takovou nesouvisejí, nebo jak rozšířit způsoby estetizace toho, co již bylo v tradičním obrazovém formátování historicky vyčerpáno, nebo jak materializovat samotnou koncepci projektu na způsob procesuálního rozkladu či vizualizace nějakého příběhu osobního nebo odosobněného. V neposlední řadě se to praktikuje testovací metoda, vedoucí k následnému možnému aplikování forem a tvarosloví získaných tímto procesem. Jakési prověřování stylizačních rejstříků v jiných médiích a k jiným praktickým účelům. Odtud často produktová povaha formy. Máme třetí ukázku od Tomy Abts. Při konstruování obrazu vstupuje autor vědomě do předpřipravených situací s tím, že mu nejde o to něco zakládat, nýbrž přetvářet nyní a teď ono stávající prostřednictvím tvůrčího procesu. Právě na proces a procesuálnost je to kladen výjimečný důraz, zpravidla i větší než na podobu výsledného artefaktu. Jehož integrita není zase tak podstatná. Podstatné je nalézt a vytěžit pracovní metodu, jež se osvědčila, a zavrhnout tu, která byla lichá. Takový autor má blízko k roli producenta. Zachází se vším, co má k dispozici volně, nezávazně, s odstupem, diskontinuálně, jako s materiálem či surovinou, které propracovává ním zpravidla vztahuje k nějakému již předem stanovenému cíli nebo účelu.
dílo doslova realizuje či vyrábí. Pracuje podle svých schopností a potřeb. Z tohoto hlediska se obraz může více či méně úspěšně zabývat každý. Druhou tendenci jsme pracovně označili za bytostné zakládání obrazu jako svébytného výrazu. V tomto případě neexistuje odluka mezi výrazovými prostředky svět a věcným artefaktem, který je nosičem obrazu. Dílo je totožné s rovinou přijímající, integrující a formátující vnější a vnitřní impulzy komplexně, bez toho, aby tu byl řešen jiný problém. Vše podstatné se odehrává v samotném aktu malířské formulace, tedy v rovině iluzivního zacházení s barvami, se způsoby jejich aplikace či totalizace. Už samotné zacházení s barvou jako základním výrazovým prostředkem malby referuje o tom, na či je autorem soustředěna pozornost a co je tedy jako obraz vlastně zakládáno. Bytostnost tohoto založení spočívá v tom, že je prováděno vědomě či nevědomě jedinečným subjektem jako samostatná platforma, jež má co dočinění s přesahem prioritně usazením nikoli v rovině konstituce díla či jeho konstrukce, nýbrž v rovině možného sdíleného vědomí a vnímání, které nějakým způsobem ovlivňuje, uchovává nebo rozvíjí. Dalším příkladem teda v tomhle případě je notoricky známý autor Neo Rauch. Aspekty bytostného zakládání obrazu se projevují důrazem na kontinuitu práce, koncentraci na rozvrh a propracovávání obrazové roviny ve vztahu k nejobecnějším zkušenostem, fenoménům a pojmům, které buď potvrzují nebo podrývají v jejich platnosti. Máme další ukázku Michaela Boremance, magického malíře. Konstituce díla je to na způsob spojitých nádob prolnuta s jednajícím subjektem, který pochybuje, hledá, nalézá, nechává se překvapovat, tvorbu do jisté míry prožívá, není výzkumníkem exaktního typu, v ochranných brýlích, rukavicích a bílém plášti, nýbrž někým, kdo je přirozeně zvědavý a prahne po přirozené proměně své zvědavosti v dovednost, prostřednictvím které je schopen zpřítomnit a šířit nepopsatelné. Zakládání obrazu souvisí s uchováváním a rozvojem jiných vyjadřovacích schopností, než je jazyk komunikace. Zatímco konstruující tendence v malbě lze vždy jazykově popsat nebo přiblížit jinou formou názornosti, například realizačním manuálem, fázovou dokumentací nebo fotodokumentací realizace, logikou výstavby nebo mírou užitnosti a aplikovatelnosti. Druhý přístup, tedy bytostné založení obrazu, lze zpřítomnit pouze jinou formou poetiky, nikoli v popisem, technickým nákresem či schématem. Samotné fotografické reprodukování to bývá zavádějící. Je exaktnější interpretační metody ve vztahu k obrazovému založení, například postupy strukturální analýzy, analýzy fenoménů a podobně, kdy zachovávají svébytnou integritu zkoumaného artefaktu s množstvím jeho tajemných záhybů, které do jisté míry nelze kritickým rozborem vyčerpat. Ponechávají je tedy tak, jak jsou, bez vnějšího zásahu a následného umrtvení vyčerpávajícím popisem. Tím se dostáváme k druhému bodu našeho příspěvku a tím je obraz jako opakující se zkušenost. Zkušenost obrazu se napříč časem opakuje. Bylo to tady řečeno vlastně na začátku v tom obecném úvodu. Kdyby nebyly součástí všeobecného vzdělání konvenční chronologie dějin umění, asi bychom vnímali tvorbu obrazu nestrukturovaně, mimo vývojové linie, jako přirozený a bezprostřední akt tvorby, v něm se opakovaně rozvíjí lidské potřeby a schopnosti směrem k tomu, co si pojmenovat či zpřítomnit. Jak to například na přelomu 40. a 50. let 20. století programově vnímala jako svůj kolektivní cíl skupina Kobra. Tady máme další ukázku. Vztah malby k minulosti. Asger Jorn. Konstrukt dějin umění a příbuzných oborů však dnes působí a priori. Předpřipravili všechny formy pro naše vnímání, jak z hlediska chronologie, tak z hlediska formálních typizací,
vývojových krystalizačních řad a stylizačních rejstříků. Co je úzké, vysoké a špičaté, má v sobě dnes spiritualitu gotiky v úvozovkách, co je zavinuté, energetické, plné gest a ostrého světla, promluvá v úvozovkách barokně, z čeho čiší ošklivost a hnusy dekadentní, analytická geometrie spojená s předmětností nemůže být nežli tradicí kubismu, rozteklé hodinky jsou značkou surrealismu, zatímco 3-4 barevné pruhy nad sebou rozvíjejí zcela jistě odkaz Marka Rotka. Ukázka obrazu, který můžete vidět teď po celé Praze, od Eberharda Havekosta. Odpusťte mi tuto sarkastickou zkratku, která teď proběhla, ale kritická praxe je neustále svazována těmito příměrovými atributy spojenými se zatuhlým pojmovým aparátem a nepřípadně používanou terminologií, a přitom jí uniká to nejpodstatnější. Nikoliv kdo jakou tradici rozvíjí, pitvá či popírá, nýbrž proč se i dnes neustále maluje a proč i dnes vznikají silné obrazy. Není to pouze kritická praxe, která dnes selhává, neutěšenost současného stavu je také výslednicí snah řady aktivních umělců a kurátorů, rozuměj autorů, producentů, využívajících takto nastavené praxe k manipulaci s pojmy a mediálními přesahy, jež ve skutečnosti příliš nového neotvírají a spíše naopak formalizují a oslabují celé umělecké dění v jeho přirozené vitalitě. Problém nakonec nelze hledat ani v dějinách umění, ani v současném umění, nýbrž v tendenční snaze konstruovat současné dějiny umění. Proměňovat co možná nejrychleji současnost v hierarchizovaný směnitelný produkt, jehož aktuálnost je tak zároveň i hned devalvována. Obraz je opakující se otevřená zkušenost, která se proměňuje ve vztahu ke sledovanému horizontu v rovině formátování. Sám převládající způsob formátování v tom, kterém čase co si podstatného říká o době, kdy je obraz konstruován či zakládán. Všimněte si, že jsme vědomě zachovali obě rozdílné tendence ve vytváření současného obrazu. Takto nastavený náhledový model nám totiž umožní podívat se na problematiku současného obrazu jinak a vymknout se z totality konstrukcí a tendencí, které vše ihned ochotně vysvětlují za nás. Než se tak stane, upozorněme ještě na jednu zásadní věc. Dějiny umění vznikají na základě historických a logických analýz a následných syntéz, které bývají generační. Jako základní výrazový prostředek dějin umění je popis a slovní rozbor artefaktů a vytváření jejich konfiguračních a chronologických systémů. Dějiny umění jsou v podstatě nikdy nedokončenou formou systematizace a hierarchizace lidské tvorby, co by úhrnu schopností a dovedností z určitých předem daných hledisek, jež zastupují v rámci dobového paradigmatu vždy konsenzus. Určitě nebudu napovídat, když připomenu, že také jedna z tendencí současné malby z tohoto principu vychází a je na jeho základě praktikována. Je to tendence konstruující obraz od samotného počátku jako formu zpřítomňující nikoliv přirozenou, stále se obnovující anachronickou tvůrčí vitalitu, jež hledá prostor pro své naplnění, nýbrž substituční formy dobového paradigmatu, který se tak v jiné podobě otiskuje do materiálu, reprodukuje a fixuje se ve stále více se uzavírající systém, který sám sebe opodstatňuje argumenty vývoje z nedávné minulosti. Tady někde se v plné míře obnažuje ve svých východiscích jedna z tezí stále nepřekonané kritické teorie Waltra Benjamina, která nachází v jednou provždy uzavřených kulturních dějinách živé impulzy, jež rezonují se současností. Benjaminův vhled do minulosti jde však proti srsti toho, co je systematizováno. Jeho pohled je z hlediska uzavírajícího se systému podvratný. Musí takový být, protože rezonanční vztah mezi současností a minulostí se musí odehrát svobodně. Aby byla zachována jak bezprostřední vitalita současné tvorby, možná je obrodná naivita, tak její skutečně nezávislý kritický potenciál nemůže jinak, nežli být bytostně založena a stát v tomto založení mimo a priorní konstrukce. To je však v rozporu s tím chtít se od počátku vědomně a předčasně vřadit do stávajících dějin umění, do diskurzu,
stát se za každou cenu co a co nejrychleji součástí paradigmatu a tomuto směřování účelově podřídit vlastní tvorbu, vlastní uměleckou kariéru a vlastní teorii. Opakující zkušeností není tedy pouze vytváření obrazu napříč dějinami, ale také jeho dvojí praktikování. Od počátku svobodné a od počátku účelově přizpůsobivé. To, na co chceme upozornit, je akt přibírání strategií ve tvorbě, prezentaci a kritice obrazů, které byly vyvinuty a zdokonalovány mimo oblast malířství a které substituují, suplují či zakrývají svobodné založení a kontinuální vyvíjení obrazu, či ho dokonce v jeho samozřejmosti účelově poškozují. Kam jinam se ale potom upírá tento způsob negace typu zakládajícího obrazu, nežli k posilování a potvrzování tendencí, které od počátku účelově konstruují s jasnou představou svých cílů, kterými je především vlastní integrace do systému, komfort a etablování. A tím pádem fixace a podpora stávajícího systému prostřednictvím vlastních aktivit, které se mohou tvářit dokonce jako vůči tomuto systému kritické a přetvářející. Jedná se jinými slovy o zacyklení. V čem je zakopán pes? Buďme ostražití a učme se rozlišovat. Slova i obrazy, jež se sobě podobají, mohou být myšleny a vytvořeny ve zcela jiných kontextech. Manipulace s kontexty, pojmy, tezemi i obrazovou iluzí, které otevřel postmoderní diskurs, vždy prozrazují konstruovaný základ obrazových tendencí, které se především chtějí prosadit a stát se komfortními. Svůj kritický potenciál, pokud nějaký taková tendence vůbec má, buď pouze předstírá nebo používá zcela účelově jako marketingovou strategii s cílem uspět v konkurenci sebe zviditelněním, což je jiný způsob fixování systému tím, že jsou respektovány, přebírány, napodobovány a rozšiřovány jeho vlastní sebepotvrzující strategie. Herbert Marcus použil pro označení tohoto druhu jednání kulturní afirmace. Termín kulturní afirmace. Na druhou stranu je velmi obtížné zakládat bytostný obraz v době tzv. Postmediální situace, slovy Petera Weibla, to jest v čase permanentního uživatelského i spotřebního generování masově šířených digitálních reprodukcí a eskalace různých typů vizualit a vizuálních informací, které kontaminují a přesycují jak fyzický prostor, tak i prostor myšlení. Založit obraz bytostně a zároveň se vědomě vztahovat k současnosti, i třeba formou negace, je dnes možná daleko těžší než kdykoliv předtím. Vstupujeme do třetí části přednášky, která se jmenuje třetí tendence smíšený typ obrazu. Nejčastěji se dnes setkáváme se smíšeným typem obrazu, který vědomě či nevědomě pracuje s přijatými principy konstruování, ale sleduje opačný směr svého postupu. Sestupuje k základům. Tady máme další ukázku známého autora, přednedávnem velmi populárního, dneska už trošku zapadl R. Je to cesta k fundamentům svého vlastního konstitučního založení, k prvopočátkům, které sledují rozhraní nerozlišitelné roviny a z ní se figurujícího tvarosloví. Další ukázka je opět. Využil jsem toho, že Eberhard Havekost má výstavu právě v Praze, takže jsem použil ilustrace trochu na něm. Nebo je to pro malbu cesta negace, směřující proti mechanice mediálně reprodukovaného systému, jdoucí dovnitř, do konstituce reprodukčních technologií s cílem apropriovat jejich efektní přednosti a používat je proti nebo přinejmenším v nesouladu s jejich vlastním účelem a operačním nastavením. To je opět případ například Eberharda Havekosta, který nemaluje portrét, nemaluje podobiznu, ale maluje vlastně to, co umožňuje počítač, to znamená deformaci té předlohy. Čili zpřítomňuje vlastně manipulační roli nástroje.
digitálního. Je to třetí obrazová tendence vygenerovaná samotnou tvůrčí praxí. Ovšem i tato třetí možnost předpokládá své vědomé založení. Problémem této třetí obrazové tendence je jeho obtížná rozlišitelnost vůči nápodobě a zneužití. Jak sestup k základu malby, tak kritické vyrovnávání se s eskalací cizorodosti obsažené v digitálních médiích, především v rovině mechanického reprodukování a množení banalit. V poslední dobou velmi rozšířený termín digitální heroin, to znamená závislost vlastně na digitálních zdrojích. Jsou dvě klíčové oblasti, které současný obraz tematizuje či materializuje. Opět jeden z obrazů. To, co je pociťováno jako scizované, je lidská identita a její fyzicky vyměřený čas, který se propadá do spektáklů, pastišů, simulací a simulaker. Jednoduše řečeno do imitačních systémů, v kterých má lidská kreativita úlohu v podstatě okrajovou, uživatelskou a tedy pasivní. Člověk se svými rozmanitými schopnosti je redukován na ekvivalent stejnosměrného či jednosměrného výkonu. Výkon je potom kategorii z oblasti fyzikální mechaniky. Není dnes za tohoto stavu věcí, kdy obraz prokazuje schopnost sjednocovat protiklady a integrovat do sebe různé zkušenosti jako málo které médium, kriticky se vyrovnávat s přívalem nové digitální vizuality a zároveň se stále generačně obnovovat. Není na čase uvažovat o tom, že hranice mezi takzvanou abstrakcí a figurací v malbě je něco velmi apartního a zaumně teoretického, něco, co se jako kategorie pro současný obraz i teoretický diskurs přežilo a co působí jako fantom berlínské zdi, která kdysi oddělovala dvě rozdílné společenské reprezentace, a to i v umění. Západní se sklonem k liberalismu a konzumu jež končila v dobrovolné či donucovací kulturní afirmaci a východní se sklonem k ideologickým resentimentům organizovanosti, cenzuře a represi jež končily také v kulturní afirmaci. Rozdíl by snad pouze v tom, že jedna afirmace se nacházela svou klíčovou podobu reprezentace v abstrakci a druhá v ideologicky formulovaném realismu. Ale to je metafora minulosti. Otázka, která dnes stojí nejenom před současnou malbou, ale celým uměním, se týká v rovině kritiky umělecké reprezentace právě problematiky systémové afirmace, která nezmizela. Nýbrž pouze proměnila svoji identitu, status a mimikry. Tady případný závěrečný obrázek od Háve Kosta, obraz, který se jmenuje Oči. Jsou to kamery namířené na diváka, který se dívá na obraz. Jak se k této afirmaci postavit a jak odolat jejím svodům, aby se umění přestalo odcizovat samo sobě a neměnilo se v pouhou systémovou a kariérní službu? Není to totiž umění, co přitváří v podstatné míře společenské status quo k lepšímu, ale je to status quo, které zásadním způsobem přetváří umění ke svému vlastnímu obrazu na základě technicky a technologicky zdokonalované aplikace a distribuce forem stále nehybnějšího paradigmatu. Rychlost jakoby nahrazovala pohyb. Bylo by dobré zamyslet se nad tím, zda je tato situace pro umění a obraz vlastně životná. Zda by naopak nemělo být hlavním cílem současného umění podporovat lidské vědomí ve schopnosti rozlišovat. Rozlišovat mezi založením a konstruováním, stejně jako mezi kritikou afirmace a její systémovou fixací. A tuto schopnost v sobě opět znovu radikálně obnovit. Co v nejobecnější rovině, současný obraz svým založením otevírá nám sdělí až budoucnost, která se však již vymyká kompetenci současnosti. Mnohé ale bude záležet na tom, jak se ve věci obrazu a malby postavíme v současnosti k předpokladům budoucnosti. Zda kriticky či tendenčně. Díky. Tak já moc děkuju za skvělý příspěvek a chtěla bych otevřít diskuzi, takže jestli někdo už teďka máte nějaký dotaz, tak já mu donesu mikrofon. Tak než si to rozmyslíte, tak já bych se rovnou zeptala.
Protože samozřejmě nejde se nevyhnout otázce, jak je to v Čechách, jako na naší české scéně, jestli tohleto rozlišení, jaké jste nám řekl, tak jestli funguje taky, já předpokládám, že jo, ale jestli jsou tam nějaké niance jiné, nebo... Já si myslím, že jsme opravdu od těch 90. let součástí vlastně euroatlantské kultury, čili myslím si, že nebo vůbec globálního světa, takže si myslím, že samozřejmě tyhle tendence jsou u nás taky, mají samozřejmě trošku jinou strukturu v čase, protože my jsme se v 90. letech museli vyrovnávat s tím, co bylo předtím, rokem 89, takže u nás dochází k takovému vlastně jakoby souběhu těch tendencí, ale myslím si, že poslední dobou se dostáváme v podstatě do stejné roviny, jako v podstatě dá se říct, že u nás se odehrává to samé, co se odehrává v Německu nebo v Americe. Čili myslím si, že niance jsou, ale kdybychom se do nich pouštěli, to je na další konferenci v podstatě. Chápu, no, a ještě tady ošemetné jako vůbec jmenovat třeba. To je další problém. Tak teda objevil se tady nějaký dotaz k tomuto příspěvku? Tak tamhle donesu. Dobrý den, Vanda Michalská. Já bych se chtěla zeptat, jak byste třeba doporučil jako studujícímu umělci, jak má třeba psát svoji obhajobu bez toho, aby se zarazoval jako do systému nebo... No, já si myslím, že tohle je zajímavá otázka, na kterou já musím odpovědět způsobem, že je to velmi těžký, protože samozřejmě každá škola má nějaký mechanismus vlastně toho, jakým způsobem tohleto provádět. A samozřejmě na studujícího studenta prostě je, ne že vyvíjený tlak, ale prostě je mu asi předložena nějaká povinnost, kterou má splnit. Ale myslím si, že i v rámci tohohle se dá přinejmenším konzultovat třeba s nějakou autoritou z oboru a podobně a více vlastně se opřít o samotnou praxi v tom médiu, nežli o nějaký teoretický konstrukt. A vždycky bych vám doporučil poslouchat prostě jako to, co tam chcete sama dostat za sebe. Prostě, no. A samozřejmě, aby to nebylo nějakým způsobem jako příliš naivní, tak samozřejmě potřebujete nějaký oponent a nějaký konzultant. To je dobrá rada nad zlato, že? Tak jo, tak ještě někdo? Nějaký drobný dotaz? Využijte toho, je to tak, výborná příležitost. Když se neptáte, tak já jenom bych vám doporučil, pokud jste tam nebyli, tak taky jsem to naznačil vlastně tou obrazovou přílohou. Je tady výstava Eberharda Háve Kosta v Rudolfínu a myslím si, že na té výstavě konkrétně lze pochopit vlastně spoustu věcí, o kterých jsem se tady zmínil, nebo které jsem tady nějakým způsobem naznačil. Takže pokud se tam ještě nebyli, tak doporučuji se na tu výstavu jít podívat a pořádně v klidu si ji prohlídnout. Tak ještě tomu dám šanci, kdyby se někdo chtěl zeptat, ale nebudu nutit. Takže já vám moc děkuju. Já taky děkuju za příspěvek. Budete mít určitě šanci se ještě, když tak na něco zeptat pana Vaňouse v průběhu konference, dokud tady bude. A teďka už bych pozvala Jana Poupěho. Předám mikrofon zase Patrici. Jan Poupě absolvoval u Jiřího Sobka a je také držitelem ceny kritiky, myslím, že z roku 2014. Zajímá ho prostor a krajina a geometrie, zdá se mi. Tahle ulice se jmenuje Poupětova, není to dědeček? Vy jste z umělecké rodiny, nebo ty, pardon. Jo. Zakladatel moderního pivovarnictví. Ale teď už bude řeč o malbě od Jana Poupěho. Dobré dopoledne, já se jmenuji Jan Poupě a ten můj příspěvek bude takový jednoduchý, je to o tom, co dělám a co pro mě znamená malba a výtvarné umění obecně. Tak pro mě vždycky bylo důležité, že ta tvorba zaznamenává můj životní čas, že když na něčem pracuji nebo do toho investuji čas,
tak on v tom zůstává zaznamenaný a odráží to vlastně, to dílo potom odráží to, s čím se umělec setkává, co prožívá. A je to tak takový odraz vlastně i z té společnosti a v tom si myslím, že je to nenahraditelný a že to je velká část té podstaty té výtvarné tvorby. A jinak já se zabývám převážně malbou, ale je to z velké části to pro mě není vlastně jenom jako malba, ale je to spousty činností a dovedností, které vlastně s tím souvisejí, ale i právě nesouvisejí s profesí malíře. A já jsem od začátku, od té doby, co jsem začal vlastně vystavovat, nebo dělal jsem nějakou první výstavu svoji, tak jsem se snažil vlastně to své zaměření, které jsem studoval, jako překročit. A snažil jsem se to vždycky vnímat jako celek. V podstatě jako instalaci. Takže vlastně od té doby řeším spoustu jako věcí, vlastně scénografii, výstavy, výrobu různých instalačních doplňků. Potom se do toho přidává, že jo, podoba, grafiky, někdy se musí řešit docela složitě transporty, dokumentace, výkresy. A mě právě hodně pomáhá si třeba tvořit nějaký papírový model toho prostoru, protože mi umožňuje o tom přemýšlet jako o celku a potom to zároveň urychlí tu instalaci a lépe se dají odhadnout požadavky na transport. A často je třeba dělat různé výkresy právě pro řemeslníky, takže jsem se musel doučit spoustu věcí, různé vizualizace, které jsou vlastně nedílnou jako součástí všech jako různých žádostí, jednak o open callů nebo i třeba jenom, pokud se potřebuji domluvit třeba s kurátorem výstavy, tak musím si přidat nějaký schéma. A myslím si, že tenhle ten tlak vlastně na ty umělce, které je velice, velice dobrý a vlastně nutí to umělce se rozvíjet a rozvíjí se vlastně i ta tvorba jeho. A pro mne v té tvorbě vždycky bylo důležité nějak vypořádat se právě s určitými jevy ve společnosti. Nikdy jsem nepociťoval potřebu dělat umění jakkoliv politicky angažované, ale to, co se odehrává ve vědě a technologii, tak jsem se vždycky snažil nějak do té své práce otisknout. A je to i proto, protože na poli vlastně vědy nebo technologií se odehrává jako poměrně rychlej vývoj a vlastně mění se vnímání času, kvality obrazu i materiálu. Rozlišování hmotného a digitálního se ztrácí. A to je třeba jeden z takových jevů, že když se díváme na nějaký předmět, třeba v obchodě nebo kdekoliv, tak vždycky hledíme jakoby skrze něj na nějaký proces, který ho sformoval. Vlastně i třeba i u potravin se díváme vlastně, odkud pocházejí, jak byly chované ty zvířata. A tohle je takový jev, který si myslím, že se projevuje potom i v umění, že prostě velice, velice silně vnímáme to pozadí toho uměleckého díla. A to, jak vzniklo. A já si myslím, že na jedné straně je to dobrý vývoj jako citlivosti, ale na straně druhé je i spíš si myslím, že v poslední době panoval takový úbytek citlivosti. A to především jakoby na ty vlastnosti toho média, toho obrazu jako samotného. A často se autoři právě zaměřili na nějaký konkrétní aspekt díla a to dílo právě přicházelo svou komplexnost. A proto třeba vnímám velkou, nebo rád se inspiruji právě Bauhausem, kde vlastně dělali jako praktické cvičení, kde se vlastně zdokonalovali různý jako cit pro barvy, pro prostor i pro co je i vlastně rozdíl mezi tím, co je technické a co je hra. Možná se stává
Možná se jedná o naši hrdost, možná o iluzi, že díky technologiím se učíme rychleji a zapomínáme méně. Ale technologie vlastně se zdokonalily a jsou mnohem dokonalejší než vlastně lidské oko. A proto se často díváme na obraz, který je zcela nepřirozený. Když to malba díky tomu malba je vždycky tvořená jako okem pro oko a to je hrozně důležitý, protože celý ten proces je vlastně kontrolovaný autorem a to sdělení jakoby takové nedeformované. Ale. Já skrze toto jsem se právě snažil v malbě nalézt a zdůraznit různé momenty, kdy vnímáme skrze skryté asociace postupy a často na symbolické úrovni jsou ty postupy spojené právě se systémy a mechanismy, které nás obklopují. Takže já jsem třeba například jsem pracoval s procesem toho té malby samotný, jakože jsem ji rozdělil na různé úseky, kde jsem si třeba udělal plán a ten plán jsem potom vlastně nějak plnil a vlastně těšilo mě, že to je určitá analogie k tomu tématu, protože se právě jednalo o architekturu. Nebo je důležité určití perspektivy, protože perspektiva je vlastně evropský vynález, který je systém, kterým si vlastně řídíme. Je to pro mě taky takový symbol jakéhosi systému, protože jsme na ní velice citliví a Evropané obzvláště a vlastně ten obraz potom má jako moc třeba s tím divákem manipulovat, dovést ho do určitého místa v prostoru a tím se vlastně ta malba ovlivňuje prostor. Důležité je pro mé obrazy je iluze a protože pokud jsem se třeba například snažil převést do nějakého reliefu, tak to nefunguje, je to prostě banální předmět prostoru, ale právě to, ty malířské prostředky, které ten obraz vlastně umožňují, tak se stávají vlastně samotnou podstatou toho obrazu. Já jsem se vlastně často zajímal o různé jiné pole lidské působnosti, jako jsou právě vědní obory nebo technické obory. A to nejenom proto, abych se jejich prací inspiroval, ale také abych pochopil, jakým způsobem fungují a jak k práci přistupují. Protože umění není jediný osamocený obor mezi činnostmi člověka a jeho bezbřehost a neochopitelnost je pouze iluzí. Například matematici nebo fyzici podle mě asi zažívají stejný pocit frustrace z prázdného papíru, jako zažívá umělec. Ale to výtvarné umění nebo malba je vlastně typická tím, že strašně pochybuje o svých jako začátcích i tomu směřování. A často právě tedy utíkáme od rozdělané práce, nenavazujeme a nerozvíjíme a nedokončujeme. Tak já věřím, že následující doba bude pro výtvarné umění příznivější a že se otevřou nové možnosti. A doufám, že ta příležitost bude věnována zpřesnění, zdokonalení a dosažení větší preciznosti nejenom v dílech samotných, ale i právě v mechanismech, které ty díla zprostředkovávají společnosti. Tak, děkuji. Já bych se chtěla zeptat, jestli se někdo chce zeptat. Doufám, že ano. Já doufám, že mě bylo teda slyšet, protože jsem měl nějaké pochybnosti, trochu, jestli funguje ten mikrofon dobře, nebo jestli ho dobře držím. Musí se to hodně blízko držet. Ale... Takže jste možná neslyšeli velkou část na toho. Tak... Slyšeli. Tak to je dobrý. Děkujeme. Tak já bych se pro začátek zeptala, já jsem se dočetla, že jsi fotografoval krajinu prostřednictvím nějakých draků, ty jsi sám stavěl, nebo to bylo? Ano, tak jo. To jsem dělal ještě ve škole, asi v 5. ročníku a
tehdy jakoby ty třeba nebyly tak častý drony, takže pro mě byl jeden ze způsobů, jak jsem sám mohl pořídit leteckou fotografii právě tím, že jsem postavil komorového draka a to místo, které jsem chtěl, tak jsem vyfotil. No. A mělo to právě pro mě nějakou symboliku získání jako nadhledu nebo odprostění se od nějaký, jako, nějaké situace, která nám omezuje jakoby naše smysly a získání právě nějaké zjištění nějaké jako větší souvislosti. A to si považoval za performance to focení, nebo šlo ti o získání záběru prostě hlavně? To je právě takové provázání. Já jsem v podstatě hledal jako ty hranice mezi objektem, performance a videem a obrazem, protože tyhle ty věci na sebe velice, velice úzce jako souvisely a jednalo se o celou cestu, která byla komplexní. A myslím, že nejlepším, nejsrozumitelnějším výstupem z tohohle byla vlastně knížka, kterou jsem připravoval s Janem Novákem a kde byl vlastně prostor těch Čech a těch vlastně různých akcí jako rozvrstvený podle vejšky, ve které byla ta kamera, která pořizovala tu fotografii. Děkuju. Nějaký dotaz? Vyloupnul se? Tak ještě možná, jestli víš, jak ses dostal k té geometrii, jestli se to dá zhrnout nějak hrozně jednoduše, bylo to skrz perspektivu, nebo? Protože teď vlastně většina těch obrazů... Bylo to částečně třeba díky tomu, akci s tím drakem, protože jsem se snažil zobrazovat věci, které vlastně se nedají popsat jako nějakými předměty, ale spíše nějakým dějem třeba, nebo... Tak, no a ta geometrie právě umožňuje i třeba právě práci s tím časem jednak tý malby, nebo i vlastně čtením toho obrazu vlastně dá se trošku jako řídit to, kudy vlastně vedete ten divákův pohled a díky nebo formátem určovat, za jak dlouho jako přehlédne a tím se do toho dostává nějaká další časovost, ale tyhle ty jakoby přesahy mi docela šlo. Abych měla ještě teda dotaz. Ty jsi na začátku mluvil o tom, že vlastně, když vystavuješ, tak přemýšlíš o celé té výstavě, včetně plakátu, včetně instalace. Takže když vystavuješ svoje obrazy, tak kde potom je teda ta malba? Je to celý ten komplex těch věcí a vlastně všechno, jako takový to totální Gesamtkunstwerk, nebo... je to stále ten jeden obraz na stěně? No, myslím si, že úplně jako všechno to není. Ale jsou to určitě ty obrazy na těch stěnách, ale odehrává se to i mezi nima, i tím, jak na sebe reagujou, i jejich pořadím v té místnosti. Tak jo, děkuju. Samozřejmě potom i třeba názvem a tak, když s tím už třeba nepracuju, tak jako rád. No. Že to je potom teda takový mutující médium, že jako kdyby ten obraz jeden prostě mohl být součástí zase něčeho dalšího? Jako, to jo, ale nemyslím si, že to je úplně mutující médium. Že to je mutující médium. Mm-hmm. Myslím si, že vždycky ty obrazy jsou udělány s nějakým původním záměrem a pokud je vytrhnete a dáte někam jinam, tak buď přestávají fungovat, už nejsou to, co měly být, nebo teda fungují sami za sebe a jsou stále to. Takže je to hodně, hodně asi individuální, jako proto by se třeba ty obrazy neměly dělit, nebo jak bych to řekl. Některý prostě nejde rozdělit, některý jde, což myslím, že je taky poměrně běžné. No. Jo, jasně. No. Děkuju. Tak dobrý den. Můj příspěvek má název inspirovaný obrazem Nicolase Poussina, na který se díváte. Hodně blízko to říkej. Hodně blízko, dobře. Ten obraz se jmenuje Narcissus a Echo.
Zobrazuje příběh z řecké mytologie, jehož ústřední postavou je krásný mladík, který se natolik miluje, až se neustálým zíráním na svůj obraz v řece nakonec utopí. Tento obraz použiju jako metaforu pro narcismus přítomný v současném uměleckém světě. Protože jsme na konferenci o malbě a zabýváme se rolí autora, budu mluvit o malíři Narcisovi. Je důležité, že k vám nemluvím z pozice teoretičky ani kurátorky, ale moje zamyšlení souvisí s mou vlastní pozicí uvnitř popisovaného světa. Ve svém příspěvku se pokusím načrtnout linii myšlenek a vztahů, které utvářejí podmínky pro praxi. Jak již bylo řečeno, já sama jsem praktikující malířka a aktivistka z čtvrté vlny a z ateliéru bez vedoucího. Pokud se máme bavit o dnešní podobě malby, musíme stejnou měrou mluvit o vlivu sociálních sítí. Přesun působení z fyzického prostoru do prostoru sociálních sítí a jejich reflexe v tvorbě současných autorů otevřela bránu takzvané normalizaci narcismu. Instagram poslouží jako auční síň. Facebook převrátil disciplínu umělecké kritiky v popularizační soutěž o palce nahoru za trefný komentář. Jak říkají data, čím víc jich poskytneme sociálním sítím, tím víc nás aplikace jako Facebook, Instagram, Twitter a podobně dokáží propagovat. Mnoho umělců si sílu těchto algoritmů uvědomuje a vědomě s nimi pracuje. Příkladem může být takzvaný internetový umělec a malíř Parker Ito. Ten se sám popisuje jako člověk současně produkující a konzumující kulturu. Je příznačné, že jedním z projevů současného narcismu umělců je snaha vytvářet a definovat se jako nová generace. Obsahem tady té generace je potom podle slovy Parkera stávání se novou hot komoditou. Takovou generací je Young Internet Based Artist, kterou popisuje na webu Creators Project. Zabývá se fungováním digitálního art marketu a výhodami nákupu internetového umění. Ale umělec v dnešním postinternetovém světě musí nabídnout ještě něco víc, pokud chce být novou hot komoditou. Musí se mu podařit promluvit k masovému diváku jeho vlastním jazykem, a to jazykem twitterového egoismu a Facebook narcismu. Jak takovýto jazyk v praxi vypadá? Určitě víte, že debata o reprodukovatelnosti umění vycházející vstříc masovému diváku není výsadou současnosti. Jak tady zaznělo v prvním příspěvku, před 80 lety psal o vztahu umění a kapitálu Walter Benjamin v eseji Umělecké dílo v době své technické reprodukovatelnosti. A také v 50. letech minulého století se otázka unikátnosti, originality a reprodukovatelnosti řešila s příchodem popártového umění. Umělec narcis tedy není výsadou nového století, ale ke své sebeprezentaci si pomáhá nástroj dnešního světa. Abychom ty nástroje lépe pochopili nebo si je dokázali více popsat, podívejme se na fotky současných trendmakerů současné malby. Tady na fotce vidíte novodobého Basquiata Oscara Murillo, jehož ceny obrazů stouply od září do února ze 7000 dolarů na 401 000 dolarů. Parker Ito, Christian Rosa, Lucien Smith, nafocený pro zimní kolekci fashion značky Supreme. Ty fotky jsou jakousi sebeprezentací, nějakým balíčkem. Takovým balíčkem, který nabízí od vlastní tvorby přes módní značku až po YouTube tutoriály. Parker Ito. Jak jezdit na skateu během instalace vlastní výstavy. Obsahem tohoto balíčku jsou věci, které vidíme na povrch. Umělecký konzultant Todd Levin si v panelové diskuzi o současném malířském směru nazývaném zombie formalismus stěžoval na politiku cenzurování Instagramu. Ta povoluje postování materiálu, který je dostupný pro diváky věku 13 let a výš. Vzhledem ke zmiňovanému vlivu Instagramu na umění, Levin tvrdí, že tento druh nastavování pravidel sociálních sítí vede k vítězství tvorby zjednodušených, nekonfliktních abstraktních obrázků nad sociopolitickými či vizuálně složitými pracemi. Účelem není zabývat se do hloubky jednotlivostmi, ale být co nejvíce univerzální. Tady ten univerzalismus, nebo řekněme všestranost, je důsledkem tlaku výše zmíněných faktorů. Příkladem může být americký umělec Lucien Smith, kterého jsme viděli na fotce.
Známý pro svou procesuální tvorbu. Jeho série Rain Paintings je považována za podstatnou ukázkou směru, který se uchytil pod názvem umělce a kritika Waltera Robinsona jako zombie formalismus. Formalismus proto, protože je zde akcentovaná forma nad obsahem a zombie kvůli takzvanému vyvolávání ducha Clementa Greenberga, teoretika abstraktního expresionismu. V jiné smyslově sérii, na kterou se právě díváme, vidíme abstraktní asamblážové obrazy, které ironicky nazval náhodnými titulky či tématy z novin. Takže, cow urine makes for juicy lemon. Oh no. Slap some bacon on biscuit and let's go. Police arrest everyone on 22nd. Tady vidíte, že vedle sebe stojí banální témata jako kravská moč spolu s Obamacare nebo 22. únorem, kdy policie pozavírala spoustu lidí, ale neřekla nám proč. Protože to není důležité ani pro autora, ani pro obrazy, ani pro diváky. Obrazy kromě krav, politiky a vrstev barvy tak demonstrují i autorovu neochotu a nekontextualizovaný vztah k současnému společenskému stavu. Dalším spojovacím prvkem současného formalismu je důraz na recyklaci a užití raw materiálu, experimentování s hmotami, šepsem, látkou a podobně. Zatímco abstraktní expresionisté, ke kterým je zombie formalismus přirovnáván, recyklovali s nějakým vědomím nulového budžetu na trhu s uměním, dnešní vrstvení pláten, kapání, stékání se blíží spíš fetišizaci materiálu. Obsah, který je esenciálně formální, se stává manifestací manufakturní originality a ta se prokázala velice funkční na trhu. Americký umělecký kritik Jerry Saltz přirovnal tento nový způsob malířství k bitcoinu. Je vyrobeno pro trh a propriuje stávající principy, které splošťuje a zjednodušuje. Slovo raw, neboli syrový, v malbě nabírá významu ve spojení s gestem. Divokost, se kterou zombie malíř přistupuje ke svému plátnu, stejně jako ji okupuje veřejný prostor. Divokost asociující spontaneitu a ležernost, schopnost být nad věcí. Je to nedílnou součástí toho daného balíčku a je to hodnotou doplňující komodifikace umělce. Nabízí se otázka, jak si s divokostí poradili zombie malířky, pokud nějaké máme. Při jejich stopování jsem narážela na bariéry sestavené ze stereotypů. Zatímco zombie malíři jsou takzvaně free for all a jsou všestraní, malířky jakoby zaostávaly neschopné překročit komentování současného ženství. A to už jemnější barvou nebo něžnějším přístupem nebo tematizováním ženy obecně. V debatách o zombie formalismu ale zaznívá důležitá věc. Jsou to malíři, na které se máme zlobit, pokud vůbec tady ty emoce v nás vyvolávají, když nastavení poptávky je po univerzálním, ničím nezatíženým a mnohonásobně zředěným uměním. A jak se tomu vůbec dá divit, když umění od modernismu dominuje intelektuální diskurs, kterému se povedlo vytvořit obrovskou propast mezi autory a diváky. Dokladem takového štěpení pocházejícího z prostředí vlivných institucí je nedávná kauza o malbě Dany Schutz, kterou jste pravděpodobně zaznamenali. Přemalba fotografie zavražděného černošského chlapce z roku 1955. Jestliže gesto jeho matky nechat otevřenou rakev, aby všichni viděli to, co viděla ona sama, se stalo počátkem hnutí afroamerického lidu za občanská práva v Americe, obraz známé malířky bílé barvy pleti vyvolal velmi silnou nesouhlasnou reakci. Proti sobě tu stojí umělkyně, jejíž nepovedený krok k angažovanosti vyznívá jako zjednodušené a patetické exotizování cizího utrpení. A afroamerická umělkyně Hannah Black spolu s velkou částí umělecké veřejnosti různých etnik volající po cenzuře a zničení tohoto obrazu. Jejich argumentem je, že už není možné dále akceptovat snahu bílého člověka převracet černošské utrpení ve vlastní profit. Z autorčina mylného angažovaného kroku se dalo vytěžit ale dost také pro druhou stranu. Jak vidíte na fotce, reakce mladého afroamerického umělce Parkera Brighta, který nastoupil v tričku Black Death Spectacle a blokoval v něm pohled na obraz, se stala úspěšným virálem na Twitteru a rozpoutala multikulturní melodrama do sebe zahleděného, institucionalizovaného uměleckého světa. Rozhodnutí dělat angažovanou malbu je chůzí po tenkém ledě, což chci dokázat nebo demonstrovat i na dalším příkladě, ve kterém je možná jednodušší zaujmout vlastní stanovisko. V roce 2013
Předvečer otevření výstavy oslavující výročí založení Kyjevské Rusy přišel ukrajinský malíř a textilní designer Vladimír Kuzněcov do největší ukrajinské umělecké instituce Mistecký arzenál, aby dokončil svou nástěnnou malbu. Ostraha galerie ho však nepustila dovnitř, aby se o chvíli později dozvěděl, že místo malby zůstalo 12 metrů plochy přetřené na černou barvu. O tom rozhodla ředitelka arzenálu Natalia Zabolotna. Udělala tak proto, protože výjev považovala za nemorální a taky kvůli očekávané návštěvě prezidenta Janukoviče. Obraz ukazoval konkrétní představitele státu i církve v ostrém kritickém světle. Kuznecov v následném soudním procesu požadoval morální i materiální kompenzaci, ale dostal se mu zpátky pouze 1000 hryvin, což je v podstatě 1000 korun. A to proto, že mu nebylo umožněno vyfotit si svoje dílo předtím, než bylo zničeno. Možná nám může být útichou pouze to, že Zabolotna se tímto gestem na ukrajinské umělecké scéně absolutně diskreditovala. Říkám to proto, že narcismus se nutně netýká jen formalistní tvorby. Dá se s ním spokojeně manipulovat i z pozice angažované umělkyně. Jestli je to dobře nebo špatně, to nedokážu odpovědět. Spíš se ve svém příspěvku zamýšlím nad tím, jestli jsme schopni dohledat a ocenit i takovou tvorbu, která zakládá na odlišných postupech. Že umění bylo, vždycky bylo a je komoditou, která se hůřči lépe prodává, to je fakt, který nemá cenu zastírat a všichni si ho přiznáváme. A nakonec, že takzvané fast money na trhu s uměním spolu s Instagramem, Facebookem a podobnými aplikacemi ovlivňují charakter současné malby, to je zkrátka obrazem současné společnosti a světa, ve kterém žijeme. Víc než souboj tady s tím zmíněným, chci podotknout, že bavit se o podmínkách, ve kterých umění děláme, by mělo být stejně důležité jako vytváření kupních příležitostí. Na úplný závěr bych chtěla symbolicky v tyto dny, kdy byl v tureckém referendu stvrzen autoritářský režim prezidenta Erdogana, vyjádřit solidaritu s tureckou malířkou kurdského původu Zehrou Dogan, která byla odsouzena k 2 rokům a 10 měsícům vězení za obraz, na který se díváte. Navalovala ho jako kurdské město zničené tureckými nájezdy a zavěsila jeho fotku na twitterový účet, který už dneska neexistuje. Jednou možná na Instagramu uvidíme obraz Luciana Smitha, který se bude jmenovat Police Eres Zehra Dogan. Zatímco jeho autorka bude odpykávat svůj trest, tak tentokrát aspoň budeme vědět, o čem jeho obraz byl. Děkujeme za super příspěvek, který rozhodně vyzývá k diskuzi. Já bych přece jenom se chtěl zeptat, protože někdo více nebo méně o tomhle o existenci tohle problému ví, ale přece jenom pro mě asi bude nejdůležitější tvůj osobní názor, jak ty sama prostě, ty jsi říkala, že nevíš, jestli je to dobře nebo špatně. A já si myslím, že to je rozhodující. Jo. Ne, že by někdo z nás tady řekl nějakou pravdu, to asi neřekne, ale přece jenom je tady diskuze a něco rozporovat třeba, jo, nebo to, že něco funguje tak, jak to funguje a třeba to má nějaký jeho zdravný charakter. Já myslím, že to je skoro dneska nejdůležitější. Jako názor na zombie formalismus nebo na narcismus nebo no, na co konkrétně? Je samozřejmě jasný, že tady padlo několik důležitých otázek. Třeba to, že podle těchto lidí nebo zombie formalistů spěje malba nebo umění k nějaký normalizaci, dejme tomu. To je zvláštní otázka, že jo. Já myslím, že nevím, jestli každý uhle. Já třeba spíš mě zajímá různost, jo, nebo originalita, ale pozoruju na sobě, že delší dobu vlastně jako jsem schopný být tolerantní i vlastně k průměrnosti, což zase taky nevím, jestli je dobře nebo špatně, protože ta hranice se mi někam posouvá, jo. Třeba já jsem pedagog, přišel jsem do školy a zjistil jsem, že mladí lidi že je baví třeba malovat stromy, krajinu a že pro ně nejlepší umělec je Mařák. Já jsem z toho byl v šoku, jo, protože jsem, já nevím,
pro mě na střední škole nebo vlastně na akademii třeba byly důležitý Fluxus nebo Boys a tak. A jsem říkal, jak je mladý člověk může tíhnout k Mařákovi. Ale musel jsem to pochopit taky. Nějakým způsobem mi trvalo třeba půl roku, než jsem našel cestu k té osobě, která toho Mařáka milovala, nebo někdo miluje něco jiného. Tak si neustále tyhle otázky kladu. Ale já bych chtěl tvůj osobní názor na to, jak třeba ty nahlížíš, dejme tomu, na normalizaci umění těchto lidí. Co to je ta normalizace, nebo zprůměrování, nebo jak no, už to já nevím, nebudu. Tak já jsem se snažila říct, že se toho zároveň cítím součástí, že jako je těžké, nebo je jako fajn se vymezovat, ale zároveň je dobrý si uvědomit, že že prostě pokud to neděláme jako grassrootově a jsme na těch školách a snažíme se jako být nějak prostě up to date, tak jsme to hold součástí, ale si myslím, že je prostě důležité to jako reflektovat a bavit se o tom, jak to je, jako bavit se o tom, co nás ovlivňuje a jak, a jak do jaké míry na to jsme ochotní přistoupit. Nebo já... A ty se cítíš, že jsi toho součástí teda? Že nemůžeš nebejt součástí? Asi zatím ne, no. Já myslím, že vlastně všichni, co tady sedí proto, protože se nějakým způsobem jako cítí být součástí toho jako současného dění na, já nevím, buď na poli malby, jestli to tak chceme nutně rozdělovat, nebo vůbec... Jsme mohli dát hlasovat třeba. Nebo jakoby v rámci toho uměleckého světa. To je zajímavý. Má někdo dotaz? Marek? Tak jo, tak mám takový dotaz. Ty jsi použila metaforu Narcise a tam byl ten úvodní obraz a za ním byla ta víla Echo. A chci se zeptat vlastně, jestliže metaforou malířství jako je Narcis podle tebe, tak jakou funkci má v tom kontextu, jako aby jsme tu alegorii dovedli jako ad absurdum, jako ta víla Echo. A no, to je asi všechno. No, ale já si nemyslím, že jako metaforou malířství je narcis nebo narcismus. Já si myslím, že je prostě přítomný jako v umění a že je to svým způsobem, to k tomu prostě jako zároveň to s tím jako souvisí, protože umění je nějakou formou sebeprezentace. Tak jako chápu, že technologie jsou narcistní, že nás vyzývají k narcistním obrazům prostě. Tak kde je ta víla Echo? Nebo tam je důležitý ten vztah mezi tím narcisem a tou Echo? A myslím, že možná, že se tam dá něco najít, jestli jsi to zkoušela dovést. Dá se tam najít takový jako na první dobrou trošku primitivní metafora o tom, že ten malíř je ten krásný mladík, ten narcis, a ta víla podle té řecké mytologie se do něho zamiluje a za to jí bohyně Héra vezme hlas a udělá z ní ozvěnu. A ona je vlastně schopná jenom opakovat koncovky toho, co ten vůdčí, jako co ten dominující narcis jako prezentuje. Ale do toho bych se úplně nechtěla pouštět, jako do takového rozdělení na muže a ženy na scéně. No, ale napadlo mě to. Já jsem myslela možná, že spíš ty principy, jakože vlastně ta Echo, že jo, ta reprezentuje to mluvení, který není slyšeno, který je slyšeno vlastně sebou samým. Tak narcis vlastně nikoho nepotřebuje, protože je zamulovaný do sebe, takže Echo jenom tak tam něco rozvibrovává, nebo nevím, neznám mytologii tolik. A mně přišlo hodně zajímavé vlastně takový ten angažovanost, kterou někdo jiný může vnímat jako hyenismus, a vlastně už záleží i na barvě pleti, že vlastně když ta Dana Schutz maluje černé dítě, tak už je to dneska problém, ale vlastně namalování nějaké důležité události, klidně tragické, se objevovalo hlavně teda asi u bílých malířů, ale už déle, třeba s tím pracuje Luke Tuymans nebo Wilhelm Sassnell, a vlastně vždycky tam můžeme nějak možná ten hyenismus pozadí cítit, protože ono to opravdu vede ke zviditelnění toho umělce. Jestli máš na tohle názor, jestli by se z tomu ráda vyhla, nebo vlastně... Já jsem tu kauzu zmínila třeba proto, protože jak jsem ji sledovala a sledovala jsem ji právě třeba na sociálních sítích, jak se k ní vyjadřují prostě, já nevím, jako mezinárodní kurátoři a tak dále, tak mně přišlo, že je fakt jako obrazem takového jako
nějakého jako vzdálení se diváku, protože proti sobě fakt stály jako dva extrémní názory a pro mě byly jako oba hrozně narcistní. Oba jako strašně jako prezentovali nějakou svoji vlastní pravdu a mně přišlo, že ta pravda je prostě odtržená od já si myslím, že to téma je strašně důležité, ale zároveň ten způsob, jakým bylo jako podáváno, jako volání po cenzuře a nejenom cenzuře, ale i zničení obrazu, mně prostě přišlo, že to je trošku jako kauza sama pro sebe, kauza jako té vlastní komunity a to si myslím, že není úplně dobře. Já si myslím, že by bylo super, kdyby se umění a všechno víc jako snažilo komunikovat s divákem. Vlastně je hezké, že ta tradiční médium pořád tady hraje tak důležitou roli, že když chce někdo něco zvětšit obvykle taky, tak udělá obraz. A pořád to funguje. A možná poslední dotaz? To možná souvisí s tvým působením ve čtvrtý vlně, že my jsme se nějak zamýšleli, už nevím, s Milanem Salákem, že jsme zjistili, že malbu vyučuje jako na českých školách prakticky jenom muži, jak na vedoucích, tak asistentských pozicích. Co si o tom myslíš a co si myslíš, že případně s tím jde dělat, nebo co by se dělat mělo, nebo jak by se mělo s tou situací zacházet a jestli to je správně třeba? Je správně, že nejsou ženy vyučující malbu? To je polemická otázka, dejme to. To si myslím, že asi každý jako si myslí, že to správně není. Jako, nevím, myslím, že je dobrý pro studenty, aby měli z čeho vybírat. Neříkám, že nemají, ale jako ta diverzita je prostě hrozně důležitá a tady v tomhle ohledu prostě jako znatelně chybí. To je jako faktická věc. Co se s tím dá dělat? Tak bavili jsme se o tom třeba s rektorem AVU, že by se to mělo nějakým způsobem jako podporovat i jako zvedení a snažit se o prostě jako rozličnost. To znamená jako otevřeně pořádat konkurzy, ve kterých se prostě snaží o jako nějakou, řekněme, třeba poloviční účast žen a mužů. No. Jako, je to docela jednoduché, akorát se to neděje. Aktivně pozývají. Že se třeba aktivně pozývají, třeba Tomáš Vaněk říkal, nebo Tomáš Pospíšil říkal, že by bylo dobré, kdyby to vedení samo se snažilo, nebo dávalo najevo, že dává přednost prostě genderově vyváženému vedení jako z pozice asistentka nebo asistent vedoucí. No, když se hlásí většinou chlapy, že na těch konkurzů, tak takhle holky, oni mají být nic, jak nepřihlásí ty holky. Ale třeba je to vyvážení jinak. My máme, když bereme do školy studenty, tak máme absolutní většinu holek zase, jo, když bereme. A až vlastně si říkáme, jestli posít pozitivní diskriminaci muží. Prostě jestli chtěli bychom nějakého chlapa, oni k němu rají ty holky, že chtějí nějakého kluka i do ateliéru. Ale prostě si brát na vědomí, že tam chceme nějaký kluka na úkor jeho kvalit, že jo. No, tak zase přesila těch holek tam je jako škola zase. Teď k nám přišli Japonci a to byly samý holky. Ale tak jako vztah mezi jako studentky a vedení je třeba ještě trošku jiný. No, holky tam nejsou, ale jako rozumím, co s tím chceš dělat, že jo. Já myslím, že tady nejsou nějaký přednostňovací předpíznění, kdo nevyzývá, může do těch konkurzů. Já mám doplňující otázku, která vlastně s tím souvisí, jestli jste nám mohla říct nějaký jméno, nějaký vlastně jako umělkyně třeba na české scéně, která je pro vás autorita, kterou byste se dovedla představit v takovém funkci. Třeba malířku, přesně tak. Ano. Ano. Já teďka si trošku připadám během nějakého zkoušení, což si myslím, že není prostředí, které jsme chtěli vytvořit. To není zkoušení, to je dotaz. A za druhé, já si nepotřebuji jako autoritu. Jako, proč prostě nutně jako vyzdvihovat nějaké jednotlivé jména, aby to byly naše jako autority, ke kterým se máme nějak jako vztahovat. Podle mě je na scéně jako fakt velká spousta skvělých umělkyní. Třeba já jsem teď řešil asistenta, dal jsem si 10 lidí tam a vlastně tam skončily 4 holky, jo, podle kvality, mě osobní.
A nakonec se nedostali do finále, ale já jsem fakt neřešil pohlaví, jo. Pak tam bylo, já nevím, nakonec tři chlapy mezi třema chlapama jsem držel, ale fakt jsem neřešil vůbec pohlaví. Jako nevím, kdo to řeší, to pohlaví. Neznám člověka, který by si v dnešní době řekl, tak a teď máme samý chlapy. Chtěla ještě možná pro pořádek doplnit, že čtvrtá vlna je taková feministická aktivita, říkám to dobře. Já jsem to u Martiny neuvedla, protože jsem si myslela, že ty členky jsou tajné. Ale možná, kdybys mohla ještě jako poslední věc nám říct, o co usiluje čtvrtá vlna? A nebo nechceš? Je to všem jasný. Já ještě mám jedno doplnění. Já jsem se možná ptal na ty konkrétní instrumenty, protože třeba Tomáš Vaněk jako rektor ABU, tak možná takhle jako vyzývá. A když jsem byl třeba členem konkurzní komise na ateliér Kokoli, kde se hlásily dvě ženy proti Vladimíru Kokoliovi, a které vlastně s tím způsobem jako pro mě byly jako věrohodnější a dejme tomu čerstvější nositelé nějakého impulzu. Ale každopádně jako ve zbytku komise jsem necítil jako nějakou chuť obměňovat. Takže ta jako deklarovaná chuť jako často nevyzní úplně jako vyzní jako planě, vyzní jako planý sliby. Jestli jste neuvažovali třeba o nějakém jako instrumentu, který by to jako podchytil lépe než potenciální sliby. Instrumenty třeba, já nevím. Že třeba se bude dávat, jako, že ta komise bude vyzývána k tomu, aby prostě třeba upřednostňovala jako ženy. Tak to jsem právě přesně říkala, že navrhoval Tomáš a něco máš pospíšel, že už to jako aktivně dávají najevo, že to upřednostňují, ale to říkám její slovy. Jo. Ale já nevím, tak ještě, já prostě nejsem úplně pro tady ten jako name dropping, kdo je jako dobrý, kdo ne, ale abych jako byla obstačená, že mluvím o ženách a nemám žádný, nevím, kdo, tak třeba Pavla Malinová, jestli to má něco. Děkuji vám, děkuji. A poprosím Honzu Kalába, jestli tady je. Který má také přezdívku Point, ale nejenom, ještě jsem našla Cakes a Splash, tak je představitelem graffiti scény a vlastně první v Česku dělal 3D graffiti, takové sochy, složené z písmen Point většinou, nebo taky dráčky, ty byly taky z těch písmen a číhaly na fasádách nebo různě schovaní, to byly takový drobný. Určitě jeho práci znáte. Dobrý den, díky za pozvání. Já jsem tedy asi jeden z mála, který jako malíř, který neodmít pozvání a šel takhle na pospas vás. Já doufám, že trošku vrhnu na tu malbu nebo na tu diskuzi o malbě jiný pohled. Teďka tím svým příspěvkem mě bylo řečený, že se nemá mluvit o svojí práci, což samozřejmě bylo pro mě nejjednodušší a nejkomfortnější, ale snažil jsem se najít nějaký téma jiný, o kterém by šlo mluvit a rozhodl jsem se ten svůj příspěvek nazvat Kvalita uměleckého díla, což by pod titul mohlo být podle jakého kritéria jde posoudit kvalita v obrazu. Když sužíme teda to umělecké dílo na obraz malovaný, protože tady to má být diskuze o malbě. Já, Patrice, teda, nebo děkuju za uvedení. Já teda posledních skoro 10 let maluju na plátno docela intenzivně. A takže vlastně jsem i malíř, kromě toho, že dělám objekty. Já jsem tady vybral z internetu trošku náhodně, ale mám tady šipkama, jo. Trošku náhodně, nebo tak jako nějak podle toho, co mi padlo pod ruku, nebo co mi zrovna napadlo, vybral pár obrazů a vlastně nebo to, ta moje myšlenka je vlastně, jak posoudit, jestli je ten obraz dobrý, když vlastně je na světě
tolik stylů a záleží vlastně strašně moc na tom, nebo vlastně jedině ten posuzovatel toho obrazu je ten divák, že jo. To, že tady sedí většinou lidi, kteří jsou jakoby odborníci nebo malbu studujou, tak tak jste jako vzdělanější, ale nesmíme zapomínat na to, že na obrazy se dívá jako drtivá většina lidí nezatížených nějakým uměleckým vzděláním, tím pádem vlastně něco, co vám přijde, nebo znáte z učebnic a je zásadní dílo, tak pro ně může mít úplně stejnou hodnotu jako něco, co vypadá vlastně formálně úplně stejně, ale tu hodnotu to nemá, nebo to nemá ani nějakou třeba ve vašich očích nebo v našich očích jako uměleckou váhu a může to dávat jako na stejnou úroveň. A, takže tady prostě končí to tady tím obrazem, že jo, který asi poznáte všichni, co kdo to maloval a je v Kunc, jo, což vlastně nemaloval ani on, ale jako vlastně, já jsem spíš jako doufám, že to bude vést nějaký jako pole nebo nějaký diskuze, ta moje polemika, protože mně přijde, že ve výsledku vlastně ta kvalita obrazu záleží na tom, jak ten obraz je udělaný. Jestli to je udělaný kvalitně, to znamená, jestli ta malba je kvalitní, jestli ten samozřejmě ten malíř dokáže vyjádřit tu myšlenku, kterou chce, dostatečně dobře, ale pak strašně důležitý je kvalita toho obrazu, to znamená rámu, plátna, barev, jak ten obraz vlastně v čase vydrží. To znamená, že vlastně já si jako poslední dobou nebo se snažím neposuzovat ty díla, protože v výsledku to je jedno, že jo? To je vlastně můj subjektivní názor, který není důležitý. Jo? Já jako samozřejmě teďka ten příspěvek přede mnou byl vlastně trošku o přesném opaku, ale já se na to snažím dívat tak, že vlastně je úplně ve výsledku jedno, co vy si o tom obraze myslíte, protože může být dalších 100 000 lidí právě třeba na tom Instagramu, který ten obraz považují jako za skvělej a vám přijde úplně banální. Jo. Ale potom, když dojde na lámání chleba, tak vlastně je to, jak ten obraz je udělaný, když fyzicky, to znamená, jako, jaký to je plátno, jaký to je rám. A vlastně v tom já se prostě, protože se maluju, tíhnu k objektu, ale ty svoje plátna jako dělám teďka takový atypický tvary, to znamená, že mi to vlastně donutilo se dívat právě na ty obrazy zezadu, přemýšlet o tom, a když cestuju, tak se snažím nejenom chodit do galerii, ale vlastně mě baví chodit a hledat obchody specializující se pro malíře, jo, a tady totiž co mi v Čechách schází, je vlastně kvalitní umělecký materiál. Jo. Prostě tady není obchod, který by nabízel nějakou světovou úroveň materiálu, který by obstál ve světě. Takže když cokoliv vy namalujete a koupíte si prostě v takový umělecký IKEA, tak potom, kdyby náhodou třeba ten váš obraz získal nějakou větší cenu, a třeba někam putoval, tak najednou vlastně ty lidi, kteří ho v té galerii nebo muzeu s ním budou manipulovat, tak budou se na ně uvidět zezadu, neuvidět jenom tu fotku, kterou vy můžete někam poslat. Že jo? A najednou se ten obraz začne kroutit a vykazovat prostě nějaký známky nekvality. Takže já vlastně mám takový soukromý projekt, který jsem rozdělal, a to je Blind Art Shop, což je zatím takový internetový obchod a malý sklad na Letný z mýho bývalého ateliéru. A tam mám kvalitní rámy několika profilů a plátna, který nejsou prostě třeba v Nilsnu nebo ve Zlatý lodi, protože vlastně mi přišlo už tak hrozně limitující ta nabídka, která v Čechách je, nebo v Praze, že vlastně jsem se rozhodl jako jet a nakoupit ty věci venku a udělat tady nějakou platformu, která by byla prostě pro lidi, kteří třeba mají ten samý problém, co já. Zatím je to spíš takový koníček, ale třeba jako se to rozjede, nevím. To je právě takový i můj test toho,
jestli vlastně těm malířům tady záleží na tom, jako s tím pracujou. Jo. A protože děláme výstavy, dělali jsme v Trafajce spoustu výstav i současným českým velkým jménům. A když člověk manipuluje s těma obrazy, vidí to zezadu, tak vlastně jsem byl strašně překvapený, jak jako odflákle to je udělaný. To je celý. No. Takže jinými slovy bych to chtěl uzavřít, že vlastně ve výsledku si myslím, že kvalita obrazu je v té kvalitě provedení, protože v dnešní době je nějaký téma právě to, že někdo může mít rád Marolda, i když je prostě je mu 20, tak vlastně o to vůbec nejde, že? Protože těch směrů je tak moc a tak nepřeberně, že pak se zpátky dostáváme, je to dobře udělaný a je jedno, jestli někdo prostě dělá nějaké figury nebo abstraktní věci. No, takhle jsem to chtěl uzavřít. Děkujeme. Tamhle vidím, že nabízíš i kruhy. Já tady vlastně nemám, nějak mi vypadla fotka kruhu, ale máme kruhy, no. To je vlastně, že třeba v Čechách nejsou vůbec kruhové rámy. Takže vlastně ty kruhy vyrábíme my, ale máme skvělého truhláře, který dělá i prostě klasický rámy, ale s větším profilem a jsou z jednoho kusu dřeva, protože tady třeba co koupíte, tak je většinou spojovaný na čepy po 30 cm a to dřevo je nevyschlý, pak se to začne kroutit a kdo maluje, tak jako ví, jaký jsou s tím problémy. Díky. A ty jsi řekl, že diváci umění většinou nejsou zatížení studiem malby. Ty jsi vystudoval malbu u Jitky Svobodové a VU. Cítíš se zatížen? Nebo? To byla kresba a vlastně jsem v té době, když jsem studoval školu, tak jsem nemaloval. Já jsem vlastně začal malovat až ex post, nebo maloval jsem ale na zdi, což se asi na tomto místě nesluší říkat, že jsem maloval obrazy. A takže jsem se tak jako svým způsobem cítím jako trošku jako samouk. Takže jsem vlastně neměl to školení od nějakého právě té autority, kterou si myslím, mimochodem tady byla ta diskuze přede mnou, že profesor by určitě měl být nějaká autorita, nebo já když jsem v té škole, tak jsem určitě zlížel k těm jménům, že určitě nestačí jako nějaký pedagog, který je sice milej a chytrý, ale podle mě je důležitý, aby to byla osobnost. Díky. Dotazy? Jakoby vlastně jsem si uvědomil, nebo jako díky internetu a těm sociálním... No jedno, protože mě to vlastně jako nezajímá. Já vlastně se nechci vymezovat vůči někomu jinému, protože těch obrazů dobrých, špatných je tolik, že vlastně vždycky to záleží jako subjektivně na mě, co se mně líbí. A to přece vlastně nemůžu nutit nebo prezentovat, co se mně líbí někomu jinému, protože každý má jiný vkus, jiný zkušenosti, jiný vzdělání. Takže tím pádem mi přijde jako bezpředmětný jako něco hodnotit, ale co já můžu hodnotit, jak se podívat, ale ten obraz ale mu odstává prostě tady pět čísel od zdi a vysí někde a hraje se to na to, že to je jako velký umění, ale vlastně to úplně srazí to umělecké dílo, i když to může být nějaký vymazaný koncept, jo, ale když to prostě je špatně řemeslně udělaný, tak neobstojí vůbec nic, ale v momentě, kdy je to skvěle udělaný, tak bohužel vlastně v dnešní době obstojí, dá se říct všechno, co je třeba ten Jeff Koons, jo, což pro mě je úplná píčovina, že jo. Jako s prominutím, no. Ale vlastně má to něco do sebe, protože to je úplně skvěle namalovaný, že jo, má na to 10 lidí a když k tomu přijdete, tak je to jak tisk. Máme pana profesora, ten se. Já nejsem profesor, ale mně není teda úplně jasný, protože vás neznám, jestli to není nějaká jenom taková jako provokace celý tady to, že to vypadá skoro až nějaký marketingový tah, jo, aby jsme kupovali od vás rámy.
ale no proto mi to úplně není jasný, protože když člověk trošku čte o umění, čte kritiku a tak dále, tak rozhodně od renomovaných osobností, který s tom vyjadřují, mu nevychází, že kvalita umění záleží na tom, jak je to udělané. To s tím nějak nesouvisí. Vůbec ne. Opravdu záleží na ideje. No určitě, ale ta idea musí být kvalitně provedená. Že? No nemusí. To může být i příšerně udělaná, dokonce jsou... Já jsem rád, že takhle polemizujeme, protože vlastně to jsem možná chtěl vzbudit takovýhle reakce. Tak jeden z těch, říká se, že kvalita umění záleží, jaký to dílo, nebo jaký ten umělec má vliv. No jasně, ale potom ve výsledku stejně k tomu dospěje, že musí to udělat skvěle. Nemusí. Máte jeden z největších umělců, který má vliv, třeba Malevič. Kdysi ještě za komunismu jsem měl jeho obraz v ruce, byl to červený čtverec na bílém pozadí, to se ještě k tomu dalo dostat, dneska už je to ikona, který se nedostanete. A z toho padala barva a to nebyl legitimní rám, to byl úplně příšerný, nějaký klacky to byly. Asi bychom museli odsoudit Kovandu, nebo já nevím, hromadu jiných lidí, který to spráskají, že jo, nebo z nalezených materiálů a tak dále. Čili já jsem na opačné straně, myslím si, že nezáleží na tom, jak je to udělané, ale co je tím myšleno a jestli ta věc, kterou reprezentuje, nebo ta idea je inovativní, dejme tomu, jo. To už je relativní, ale myslím si, že opravdu kvalita umělce záleží na tom, jaký ten umělec má vliv. Třeba Picasso má ohromný vliv na celý 20. století a určitě bychom našli strašně špatný rámy ze zádu, nebo i příšerný plátno, nebo nějaký ubrusy, jo, nebo takovýhle věci, jako i gelit. Jasně, jako já tady tohoto určitě nemůžu rozporovat, protože s tím vlastně souhlasím, ale třeba konkrétně ten Malevič, jsem taky viděl nějaký obrázek naživo, myslím, že to byl bílej čtverec na bílém pozadí, že jo, ikonický dílo, a v té galerii někde v Petrohradě jsem vlastně to minul, jo, protože to vlastně bylo tak nevýrazný, že jsem si říkal, kde to tady je, teď vlastně já jsem kvůli tomu přišel, jo, a hledal jsem to, pak jsem to našel někde na sloupě viset. Ale to jako odbuču, samozřejmě to už je spíš taková sranda, ale já si prostě myslím, že když někdo maluje vážně, tak potom jako dřív nebo později musí dospět k tomu, že vlastně to musí být bytelný, to, co dělá, jako ta jeho myšlenka, aby to přetrvalo. Ale samozřejmě jako... No mě přijde... Ne, já to myslím jako vážně, opravdu, jo, ale samozřejmě spíš takhle vážně, ale vždycky je, že jo, nějaký můj názor, váš názor a dohromady dáváme diskuzi, jo, a neznamená to, jako, že jsem ignorant, který prostě se dívá jako na ty obrazy zezadu, jo, tak jsem to nemyslel. Docela zajímavá, pozitivní, lepší provokace. A taková jako reklama právě na ten blindart.cz. Jsme rádi, že to zaznělo. Mně přijde ještě zajímavé, že vlastně si prvně pracoval s grafity, to je taková pomíjivá disciplína a teď kladeš takový důraz na pevnost a stabilitu rámu. No ale to myslím, že se vůbec nevylučuje, že jo? Protože ty věci, co jsem dělal, vždycky musely být nějak fyzicky vyrobený. Že jo? Nebo i když je to malba, tak musí být nějak provedená, když uděláš venku zeď a uděláš to vnitřníma barvama, tak ti steče. No. To si myslím... No prostě, jakoby poslední dobou jsem začal díky tomu těma věcma, co teďka poslední době dělám, tak jsem vlastně se začal zabývat těma tou praktickou stránkou věci a dospěl jsem k tomu, že vlastně tady v Čechách jako není co používat skoro. A proto jsem se rozhodl, že si to udělám sám, nebo že si to seženu sám, k tomu jsem chtěl dospět, ale samozřejmě jako já to nikomu nenutím, nebo nechci nutit, jako to je můj pohled na věc. A když někomu samozřejmě stačí jako malovat na cokoliv, tak je to úplně v pohodě. Jo? To je přesně to, co jsem říkal, že vlastně nemá smysl nějak bazírovat na tom a přemýšlet, jestli je to dobrý nebo špatný, co dělá ten druhý. Jo? Jako stejně jako má dělat člověk sám za sebe. Nebo... Tam je dotaz? Jenom taková poznámka. Petr Balina, jsem malíř a jen bych se chtěl vyjádřit k těm
vlastně vstupním materiálu. Myslím si, že to není vůbec důležitý. Jezdím třeba, byl jsem několikrát na veletrhu v Londýně, Frieze, což je prostě jeden z nejšpičkovějších světových veletrhů umění a 100% věcí tam, nebo 90%, je prostě úžasně zaadjustovaných na skvělých jako materiálech a stejně z 80% jsou to špatné věci, takže vůbec tam by žádnou souvislost neviděl. Na druhou stranu v Čechách plno malířů jako kupuje Mechelen, který je nejlevnějším plátnem a vznikají na tom skvělé věci, takže rozhodně bych to nedal. Myslím, že právě tragédie, že? Protože vlastně potom... Ne, myslím si, že kdyby jako ty malíři tady měli na to si koupit to dražší plátno třeba z toho Bessnera za nějakých lepších jako finančních podmínek, tak jako super, že? Ale tak jako jsou tady, ale myslím si, že to je úplně lichý, že to vůbec nesouvisí s kvalitou umění. Jasně, díky. Ještě nějaký dotaz? Nikdo? Tak, tak díky za pozvání, jako jsem rád, že jsem vzbudil takovou trochu diskuzi. Říkal jsi blindart.cz? Jo, blindart, tady nechám vizitky. Ne, jako, ne, vážně, jako samozřejmě, jako Mechelen, taky jsem na to maloval, ale přijde mi, že vlastně ten materiál je úplně tragický, že jo? Já jsem neposlouchal úplně celou diskuzi, tak možná zopakuju něco, co už bylo řečeno. Chci se zeptat, jak ty kladeš důraz na fyzické, jako fyzický parametry obrazu. Zabýváš se jako na plátnem, jako rámem, kvalitním rámem, kvalitním plátnem. Kdyby si měl aplikovat tu kvalitu toho obrazu, hledání té kvality na tu přední stranu, tak co by to bylo? Já vím, že jsi říkal, že tě to nezajímá, ale kdyby přece jenom se, kdyby jsi se udělal krok dál jako a zkusil jako... Ne, to jsem neříkal, že mě to nezajímá, ale že není to zase tak důležitý, jako co si já myslím, nebo... Ale právě víš, jako, já myslím, že, tolik. Že jsme vlastně tady, že nás to zajímá, to si... Ale jo, dobrý. No určitě se mi to musí líbit, musíme to oslovit, že musí to mít nějaký náboj, ten obraz. A vlastně to může být krajina, ale může to být i abstraktní umění, může to být cokoliv, ale jako když to nějak vnímám, ale já mám samozřejmě to vnímání subjektivní, tak to může být trošku něco jiného, jestli se třeba líbí tobě nebo někomu jinému. Samozřejmě na většině věcí se shodneme, protože to vidíme podobně. Myslím to jako lidi, kteří nějak se na ty obrazy dívají dlouho, tak jako samozřejmě poznají jako něco špatného a dobrýho, že jo? Většinou. Tak jo. Tím, že má každý, že každému se líbí něco jiného, tak nemá smysl se o tom vůbec bavit. Nebo tak mi to přijde jako přijde mi to, jako já jsem, takhle, já jsem vlastně vůbec se o tom nechtěl bavit, ale pak jsem si říkal, že nebudu dělat jako bardotku, když mě, jako, že jsem to bral jako výzvu tady tu diskuzi, ale přijde mi to, jako, že malba je o tom, že se malovalo a když jako někdo chce slyšet můj názor, tak spíš se musí podívat na ten obraz. Jo? Takže mně by přišlo jako lepší udělat výstavu jako tu konfrontaci v podobě těch obrazů. Jo? Ale pak jsem si říkal, že zkusím jako přijmout tu výzvu a něco tady říct. Jo? Tak jsem to pojmul takhle a říkal jsem si, o čem budu mluvit a dorozhodl jsem si, že budu mluvit o těch plátnech, protože mi bylo řečeno, ať radši že lepší nemluvit o svých dílech, což mi přijde jako dobrý, rozumný, tak jsem jako zvolil tuhle tu cestu. Eva, studentka dějin umění. Já bych se chtěla zeptat, když už jsme o té provokace, protože jako pomíjivost je pro některé umělce docela přitažlivá. Já nevím, třeba Samuel Paučov pracuje na schvál s takovýma prostě materiálama nebo kentera. Já jsem taky jako udělal tak mraky věcí. Tak mě by zajímalo, jestli prostě vyrábíte i materiály, které jsou na schvál pomíjivý, když se tak zabýváte tou trvalostí. Já jsem, jako vzhledem k tomu, že jsem stačil jako grafiťák, tak vlastně jsem většinu zatím svých děl udělal jako pomíjivý a byl to i můj program. Ale třeba po nějaký 30 jsem jako změnil názor a snažím se dělat věci, co vydrží. Protože už mi to unavilo, takže vlastně s těma materiálama jako já nedělám už. Jako vás to unavilo, ale tak když už se tím jako zabýváte, tak... Dá se říct můj hobby, že já jsem jako profesionální umělec a tady to je jako věc, která jsem si udělal jako v znouze, že jo.
a snažil jsem se, jako říkal jsem si, co tady asi budu prezentovat, no, tak jako se podělím o tohleto, kdyby náhodou někdo chtěl taky jako kvalitní obrazy a teda já myslím, obrazy. Že tady je mnoho povolených to už musím namalovat. Dobrý, tak už asi to ukončíme, že? Asi jo, už bude přestávka. Ale děkuju, děkuju a... Děkujeme taky.